Ahoj, tak k nám na Netflix dorazila nová řada seriálu Orange is the New Black, už šestá řada. Já osobně jsem tenhle ten seriál vždycky považoval za vynikající, hrozně moc mě bavil ten pohled na ten americký vězeňský systém, na tu mentalitu, na to chování, na tu socializaci v tom ženském vězení. A bavily mě i ty jednotlivý hrdinky, ty jednotlivý mikropříběhy, ze kterých je tenhle ten seriál poskládaný. To, jakým způsobem je ten seriál natočený, jak je vyprávěný, jak jsou ty příběhy dávkovaný. Tohle všechno se mi vždycky moc líbilo, takže jsem se těšil i na tuhle tu šestou řadu a minimálně mě ta šestá řada určitě nesklamala. Jasně, už to není taková ta žhavá novinka, jaká to byla v první řadě. Jasně, už to není ten seriál v té největší síle, jakou měl někdy během druhé a třetí řady, kdy Orange našel sám sebe, odklonil se od Piper Chapmanový a začal opravdu vyprávět tenkrát ty mikropříběhy všech těch, nebo ne všech, ale velkého množství těch obyvatelek té věznice. Tyhle ty nejlepší roky už jako má Orange za sebou a nejsem si jistý, jestli se mu někdy podaří ještě k téhle té úrovni přiblížit. A možná dokonce ani, nebo ne možná, ale určitě ten seriál ani není tak vyšponovaný jako v té minulý předchozí řadě, kde se odehrával ten vězeňský riot, který samozřejmě naprosto přirozeně těm událostem dával grády a vnášel do toho děje nějaké napětí, posouval to dál strašně rychlým tempem. To tady taky logicky chybí. Dokonce bych i řekl, že jedna z těch hlavních zápletek, kdy sledujeme ty vězenkyně, teda teďka bych to upřesnil, tak se přesunuli z té běžné věznice do věznice s maximální ostrahou, kde už to vypadá opravdu jako ve věznici, tak jak jsme z filmu zvyklí, a ne jako z nějakého pasťáku, nebo jak to říct, jak to vypadalo v těch předchozích řadách. No a tady v té věznici s maximální ostrahou je několik separátních bloků a dva ty hlavní bloky proti sobě chtějí rozpoutat válku. Těm dvou blokům vládnou sestry, které si vždycky vyjížděly do vlasu, vždycky se snažily jedna druhou přečurat, no a tentokrát už se jim to opravdu jakoby vymyká z rukou, opravdu to vypadá, že dojde k otevřenému krveprolití, ale v tom seriálu, v této šesté řadě, to na mě chvílemi působilo trošičku vychtěně, vyšroubovaně. Jakože ti tvůrci opravdu tam zase chtěli se nějakým způsobem pokusit dostat to napětí, ale nedařilo se to tak přirozeně jako během toho té stávky, toho riotu v té řadě předchozí. Na druhou stranu má to skvělý zakončení ta řada, to jakým způsobem se vlastně tuhletu dějovou linku s tím soupeřením podařilo ukončit, to bylo takový pěkně zrádný a podvratný, to mě opravdu bavilo, jakým způsobem s tím nakonec naložili. Ale co je možná nejdůležitější, tak samozřejmě jsou všechny ty ostatní dějové linky. Tato blížící se bitva vlastně jenom pohání ten děj dopředu, je takovým katalyzátorem ostatních událostí, ale na to jsou navěšený zase ty další drobné příběhy, kdy ty jednotlivé trestankyně i ti strážci v tom vězení jsou vykreslený jako lidi. Takže i když vidíte, že spousta z nich má strašný charakterní vady, jsou to vesměs vyloženě opravdu zločinci, kteří něco regulérně spáchali a zaslouží si být ve vězení, tak zároveň vidíte i tu nespravedlnost, tu nefunkčnost toho systému, který rozhodně nikomu nepomáhá, jenom dál ty lidi semílá, kazí. Tohle všechno v tom seriálu pořád je, pořád ty jednotlivé malé příběhy jsou dostatečně nové, zajímavé, unikátní na to, aby stálo za to je sledovat. Díky tomu, že ten seriál má ohromné množství postav, který už známe, který jsme si stačili oblíbit, tak je pro ten seriál nesmírně vlastně jednoduchý vytvářet nový kombinace postav, který jsme prozatím mezi sebou neviděli interagovat, nebo minimálně jsme je neviděli interagovat do nějaké větší míry, v nějakém větším množství. Takže
opravdu v těchto těch ohledech pořád seriál dokáže přinášet něco zajímavého. Objevila se celá řada nových postav, ty taky podle mě stojí za to. A pak jsou tady ještě takové ty další stěžejní dějové linky, které se točí především samozřejmě kolem vyvrcholení té předchozí řady, kolem a kolem toho, že Tasty je vlastně obviněná z té Caputovy smrti. A sledujeme opravdu ten procesní, to jestli, a nejde tam jenom o tu právní stránku, o to, jak se jí snaží hodit přes palubu vlastně to vedení té věznice, ale i to, jakým způsobem se mezi sebou k sobě zachovají přátelé, jak je ta situace donutí opravdu jednat občas až vyloženě krvelačně, tohle všechno stojí za to vidět. Pak je tam poměrně zase zajímavá dějová linka s Piper, která se docela zásadně v této řadě vyvinula nebo posunula někam dál v tom svým příběhu, takže opět si prostě myslím, že i když tato řada nepatří k těm nejlepším v rámci Orange, tak pořád je Orange kvalitní seriál se spoustou skvělých postav, který je zábavný sledovat, funguje to jak z dramatický stránky věci, tak z té komediální. A jestli jste z nějakého důvodu koukali až sem a pořád ještě jste neviděli třeba ani jednu epizodu seriálu Orange is the New Black, tak to okamžitě napravte, protože je to neskutečná pecka a já si to pořád užívám. Vy do komentářů dejte vědět, jak se tato šestá řada líbila vám, jinak nás sdílejte, lajkujte, dávejte nám odběr, až nám dáte odběr, tak taky nezapomeňte kliknout na takový ten zvonek, aby se vám všechna naše nová videa ukazovala vždy přesně v ten moment, kdy je pro vás připravíme. Ode mě je to v tuhle chvíli všechno, mějte se krásně a zatím čau.